Taky dobré ráno. Já už jsem se vám včera neozývala, protože jsme s mamkou přišli docela hodně pozdě. Ještě jsme byli potom na té zpívající fontáně, takže už opravdu jsem jako neměla kapacitu na to, abych ještě večer natáčela. Mamka navíc trošku zaškobrtla a zvrtla si asi kotník, nebo já nevím co. Takže má bolesti, mě zase pálí strašně ramena, protože mám takhle spálený ramena. No, takže dnešní výlet do Karlových Varů bude hodně zajímavý. No, vůbec nevím, jak to bude dneska probíhat, venku je nějak zataženo, ale tak uvidíme, co dáme, no. Na Bečov ještě uvidíme, jestli půjdeme, já jsem teda chtěla nejdřív. Je to na Bečov, teď zase přemýšlím, jestli nemáme jít na Hrad Loket, ale s tím, jak vypadáme dneska po včerejšku, tak si myslím, že asi budeme rádi, když zvládneme ty Karlovy Vary, kde navíc bude strašně moc lidí. Jinak já se vám omlouvám, že slyšíte tec vodu, mamka se šla vysprchovat. Já teda teď si dám nějaký ještě videa do počítače a potom se půjdu připravovat na snídani. Dneska bych si chtěla dát sladkou snídaně, protože včera mi ta slaná neudělala moc dobře a já prostě jsem zvyklá na sladký snídaně, takže to bylo takový včerejší varování. No, jinak co se týče knihy, tak já vůbec nečtu, to je u mě úplně marný, takže vůbec nečekejte, že bych jako něco přečetla, ale tak jsem na výletě, no. Tak jo, já teď teda jdu přesunout nějaký ty soubory do počítače.
my teď sedíme v autě, já čekám na mamku, která řeší ještě parkování, protože jsme zastavili ještě v centru, v Bečově jsme nakonec nebyli, jelikož už jsme byli strašně jako unavený a ono i z toho vedra a tak, jsme hodně i toho včera nachodili. Takže tak no, teď teda půjdeme asi do infocentra pro turistickou známku a potom teda pojedeme asi už na penzion a tam si konečně odpočineme, protože jsme opravdu vyřízený. Tak já se vám pak nějak ozvu. Jinak omlouvám se vám za to, jak vypadám, jsem taková umatlaná, ale prostě horko, no. Takže, ale je to v plném proudu. Dobré ráno vám přeji, my za chviličku vyrážíme na poslední snídani, já mám teda ty ramena fakt jako hezký, to vám povím, úplně super a já doufám, že dnešní cesta bude v pohodě, my se teda budeme stavovat možná ještě v zoo v Plzni, to ještě uvidíme. Největší pravděpodobností asi jo, protože jsme nešli na ten Bečov, takže to vstupní, který jsme chtěli dát za Bečov, tak dáme nakonec asi za tu zoo a já se na to těším, protože já bych to ráda viděla zase, jako kdo se jen tak dostane do Plzně, já teda určitě ne. No a za chvilku teda vyrazíme na tu poslední snídani. Včera jsme pak ještě byli v restauraci, tady kousíček od Mariánek, od našeho penzionu. Jmenovala se Bavária a já fakt jako jí za sebe můžu jenom doporučit. Já teda potom úplně na konci tohohle toho tripu udělám takový shrnutí toho, jak se nám tam líbilo, co se nám tam třeba nelíbilo a tak, třeba takovýto zákulisí, který jste vy už ve vlogu neviděli a těším se na to i, že se o tom trošku rozpovídám, musím to ještě nějak vymyslet, aby to dávalo hlavu a patu. No a já teda bych vám ještě chtěla ukázat nějaký věci, takže já vám je asi za chvilku ještě ukážu a my teda budeme za chvilku vyrážet. No, potom se teda pobalíme a zhruba tak počítám, že zhruba kolem tý desátý bychom měli jet, vyjet, takže jet, vyjet, vyjíždět, takže tak. Tak jo. Já se vám pak nějak ozvu asi až při snídani. My jsme se včera ještě stavovali v infocentru pro turistickou vizitku z Mariánských Lázní. To bylo taky hrůza najít tady infocentrum, ale to vám řeknu později. Takže mamka si vzala tuhletu turistickou vizitku z Mariánek, Mlýnská kolonáda v Karlových Varech. Cože? Ten debil. Mamka si vzala tuhletu vizitku z Mariánských Lázní. Tady je konkrétně ta zpívající fontána. Potom tady má z Karlových Varů Mlýnskou kolonádu. A potom ještě tady z Františkových Lázní má takhle to náměstí, fontánu a sochu. No, ona si takhle vždycky to ukládá, asi s tím začnu brzo taky, protože to je krásná vzpomínka, kde člověk jako všude byl. Takže tak. No a já jsem ještě svým kolegyním v práci kupovala takovou malou pozornost. Samozřejmě nic jiného to nemůže být než lázeňské oplatky. A tyhle jsou konkrétně s čokoládou. To mám pro svou jednu kolegyni. A potom tady mám ještě tyhle ty lázeňské oplatky s příchutí nugátu. A líbilo se mi, že jsou takhle mini, že třeba někdo, kdo nemá rád takový ty velký oplatky, tak si může dát tyhle ty maličký. No a já doufám, že svoje kolegyně potěším a že z toho budou mít radost.
Já teda úplně nejsem nadšenec do lázeňských oplatek, se přiznám. Mně prostě to přijde strašně suchý. Nevím, jak to máte vy. Já mám třeba mnohem radši trubičky hořický, kde ta náplň je fakt hodně jako cítit. Ale doufám, že jim to udělá radost. Tak, my už vyrážíme na snídani, já mám na sobě tohle totílko, který mám strašně ráda, protože je takový hodně volný. A vzala jsem si tyhle ty šortky. Já dneska neumím dát věcem správný jména, takže je fakt skvělý. No a my teď teda vyrážíme na snídani, já vůbec nevím, co si dám, protože nemám moc hlad a už myslím na ty bramborky, co máme tady připravený do auta. Teda já jsem řekla, že si je vezmu do auta, takže si je vezmu do auta a vůbec nevím, co si dám. Asi si dám zase něco sladkého, Karo si dám určitě a dám si možná toasty s máslem a medem. Tak jo, takže my vyrážíme. Jsme na benzínce a čekáme. Já čekám na mamku, až přijde a už jsme skoro teda v Plzni u zoo. Takže se na to hrozně těším. Já jsem si tady dala ještě takhle na cestu bramburky. Toto tyhle ty kauflandácí klasický bramburky. A jinak teda jsem pěkně spálená, bolí to, no. Teď se mi tady sundá i podprsenka. Takže za chvilku tam budem. Thank you.
dalšího tripu a řekla jsem si, že vám řeknu nějaký postřehy, jak se mi tam líbilo, co se mi tam třeba nelíbilo, jako chtěla bych vám i nějaký zákulisí, co jste třeba nevěděli nebo neviděli z vlogu, protože pár věcí, co mi tam bylo takové jako zádrhel, se stalo, ale spíš jako, že se to týkalo mých pocitů, ne, že by se nám něco přihodilo. Ale já už jsem si teď teda vybalila a začíná mi být tak jako trochu smutno, protože jsem si to fakt jako s mamkou užila a nám to skončilo z nenadání, už prostě uteklo to jako voda a budu na to určitě vzpomínat. Jsem hrozně ráda, že jsem vám mohla udělat i takhle vlog z toho a já jednou se na to podívám, až třeba i mamka jednou nebude, tak budu šťastná za to, že budu moct takhle vzpomínat. No, kde bych asi začala? Já bych začala asi tím, proč jsme se rozhodli jet do Mariánek a jak se nám tam líbil ten penzion a tak, přístup a podobně. Takže do Mariánek jsme se rozhodli jet z toho důvodu, protože já asi před 2 lety jsem mamce dávala k Vánocům peníze, abychom spolu mohli takhle někam jet, aby si prostě naplánovala, kam by se chtěla se mnou podívat. A vybrali se nakonec teda Mariánky až po 2 letech, myslím, že, protože minulý rok jsme nikam nejeli, jelikož byl koronavirus, takže jsme to nechtěli hrotit. A nakonec jsme se teda rozhodli, že pojedeme do Mariánek. V sázce byl ještě Český Krumlov, ale nakonec nás lákaly víc ty Mariánky, protože je to lázeňské město a mě to vždycky taky zajímalo, takže jsme se rozhodli pro Mariánky. No a jednoho dne mamka koukala na Booking a našla tam právě penzion Villa Marion. Byl to hrozně příjemný penzion, venku je krásný, je krásná teráska, takový trochu jak ve stylu Provence. A my jsme tam teda přijeli v sobotu ráno, zhruba tak nějak v 1 hodinu a paní majitelka byla hrozně příjemná, je tam vážně úplně skvělá majitelka, dokonce jsme si s ní i povídali trošku víc a bylo vidět, že ona nás si i oblíbila, takže jsme z toho měli radost, protože třeba dneska ráno nám shledala a říkala, kam jste mi utekli? A my jsme říkali, no my jsme na terase, jako poslední snídaní jsme si chtěli dát tam. No, takže to bylo hrozně fajn a její přístup byl fakt jako suprovej, lidský, neměli jsme žádný komplikace a tak. Takže co se týče penzionu, tak to úplně jako hodnotím na jedničku. Tenhle penzion určitě doporučuju, protože jestli si chcete prohlídnout Mariánky, tak já bych do toho penzionu klidně jela znova. Kvůli tomu přístupu, který byl opravdu takovej, že i ta majitelka se zajímala o to, jak se máme, co jsme dělali za ten den. A já jsem jí ukazovala i spálený ramena, mamka jí povídala trochu o svým kotníku, nebo že si prostě zvrtla nohu. No a takže tohle bylo úplně perfektní, co se týče té lokality, tak to bylo taky úplně super. Myslím si, že jsme vybrali jako moc hezkou dostupnost i do těch parků a tak. Ochutnali jsme teda i Rudolfův pramen a mamka chtěla původně přivést i rodině, ale nakonec jsme se shodli, že to fakt asi nemá cenu, protože by to bylo teplý jak chcanky. A nakonec teda jsme se tam nezastavovali už dneska. No, co se týče teda celkově těch dojmů, tak mě hodně zarazilo, že pomalu nikde mi nebrali platbu kartou. Všude jste museli mít hotovost, i v restauracích, na což já jsem nebyla připravena. Byla jsem ráda teda, že zrovna jako poblíž bylo ČSOB, že jsem si mohla vybrat. Ale upřímně tohle mě trochu jako zarazilo. Já jsem s tím nepočítala. Pokud pojedete do Mariánek, připravte si radši hotovost. Protože já jsem tam koukala, kde bych si mohla nakonec vybrat a prostě ať jste kdekoliv, tak tam prostě brali spíš hotovost i v těch restauracích. To vlastně se pak i uskutečnilo takhle ve varech. To bylo tak i ve varech, že jsem musela platit hotově. A to mě trošku zarazilo.
Jinak teda jsme tam žádný komplikace neměli, myslím si, že jsme si to užili, mohli jsme toho projít trochu víc, ale za ty 3 dny jsme byli rádi, že jsme prošli to, co jsme prošli. Já jsem včera už opravdu jako byla hodně unavená, na mamce už to bylo taky trochu vidět. Možná, že kdybychom měli ještě jeden den odpočinku navíc, tak bychom třeba potom ještě stihli ten Bečov nebo tak. Byl tam i dům miniatur, který teda mě nějak extra nelákal, protože pro mě je prostě každý hrad skoro stejný. Já spíš obdivuju tu krásu okolo a pak teda ty komnaty, což teda, když jsme měli jít do toho Bečova, tak jsme se měli jít podívat na relikviář svatého Maura, který prý stojí za to, a to jsme teda nakonec nešli, to už jsme nedali. Já jsem byla ráda, že jsem zvládla Vary, protože když jsme tam přijeli do Varu, tak jsme koukali, že tam byl jako hodně velký problém s parkováním. My jsme teda byli na parkovišti a koukali jsme na to, kolik jako chtěli po nás za parkovní, protože tam bylo, že chtěli za 4 hodiny i 300, a přitom tam měli napsaný, že hodina je 20 korun, jo? Takže nás to mělo být třeba na 140 korun a rozhodně ne ty na nějaký jako 300 parkovní. My jsme si mysleli, že to je trochu kvůli tomu filmovému festivalu. Žádnou celebritu jsme teda nepotkali, ale to zase tolik jako nevadí. Já jsem si to užila i tak. Jsou tam opravdu krásné architektonické památky a připadala jsem si chvíli jak v Benátkách v Itálii. Hlavně když jdete přes ten most ve Varech. No a jinak teda jsme měli trochu komplikaci se vůbec dostat do toho centra. My jsme teda potom nakonec volili autobus, protože já měla hodně spalený ramena a říkala jsem si, ne, já prostě nepůjdu půl hodiny tady nějakou štreku někam, když nevíme, kam jdeme. Takže to bylo takové jako trochu náročnější v těch Varech. Ale nakonec jsme se dostali do toho centra úplně jako v pohodě. Zjistili jsme, že jsme šli na opačnou stranu a vlastně bychom tam byli pěšky asi za 10 minut. Ale to nevadilo. Dali jsme si i dobrý oběd. Já teda jsem jedla pořád pizzu, jak jste mohli vidět ve vlozích. Ale jako stejně jídlo, myslím si, jako, že jsme si fakt to užili naplno. I ten aquapark byl úplně super. Aquaforum určitě doporučuju. Není to tak jako k vyžití, jako u nás v Čestlicích, ale myslím si, že stejně je to hrozně fajn. No, takže tak, to je asi tak, co bych k tomu řekla, k celému výletu. Dneska ta cesta byla moc příjemná, protože jsme zastavovali ještě v zoo v Plzni a jako já jsem si to užila, bylo to takový příjemný zakončení, dali jsme si s mamkou ledovou kávu a prostě ještě si užili pár těch chvilek takhle, kdy jsme jenom my dvě. No, takže já jsem vám takhle chtěla trochu shrnout něco málo z mých pocitů, ale určitě myslím si, že jestli máte rádi hlavně parky nebo lázeňský promenády a tak, tak vám můžu doporučit Mariánky, protože tam se mi líbilo ze všeho nejvíc. Jako Františkovy lázně byly taky fajn, ale prostě přišlo mi, že tam toho bylo málo k vidění. Takže za mě určitě vedly Mariánky, podle mě i přečily trochu teda ty Karlovy Vary, protože tam byl takový trochu zmatek, hrozně moc lidí a já nemám ráda, když se k sobě lidi mačkají. Ale to asi způsobil i ten festival, když teda naše majitelka říkala, že to tak tam je jako celoročně, tak já nevím, možná, že tam jezdí hodně turistů, že to je vyhlášený. No, tak jo. Takže já bych tímto chtěla dnešní vlog ukončit. Já už jsem si teda pořádně vybalila, teď už asi si jenom natáhnu nohy, půjdu stříhat vlog, který už vy můžete dávno vidět, protože tenhle vlog vyjde podle mě až za nějakou další dobu, ale hrozně moc se těším, až ho budu stříhat. A jinak, co se týče knížky, tak jsem tu knížku ani neotevřela, ani v autě, protože jsem se snažila trávit čas s mamkou a i dokonce jsem párkrát usnula, takže to jako nemělo cenu vůbec si knížku sebou brát, ani jsem ji neotevřela jednou. A takže tak, no.
Jsem hrozně ráda, že jsme nakonec volili Mariánky a doufám, že jestli se tam třeba někdy podíváte, tak mi napíšete i vy, jak se vám tam líbilo. A já teda teď už půjdu a děkuji vám, že jste se na tenhle vlog podívali, celkově na ten náš trip, pokud jste shlédli všechny vlogy. Doufám, že vám nevadilo, že jsem to udělala teda tak, že jsem rozdělila dny více videí, protože já chci mít opravdu jako velkou památku, chtěla bych to mít i víc propracovaný, tak doufám, že se to povedlo. Tak jo. Tohle je teda pro dnešní vlog úplně všechno a já doufám, že se uvidíme zase příště. Tak se mějte krásně a ahoj!